Takže my vás tady zase po nějaký době vítáme, přátelé, u dalšího videjka z našeho studia. Tady máme dneska opět kmíňák, neboli kmínový olej, ke kterému bychom si zase řekli pár informací a věcí, které by mohly být pro vás prospěšné a které by vám mohly pomoct zrovna právě v tomhle období ročním, podzimáckým, ošklivým, momentálně hnusným, nachlazeným a všelijakým možným. To skoro vypadá, že nemáš podzim vůbec. Ne, teď jsme měli hezky, teď jak to hřeje barvama a jak to všechno svítí, tak je to fajn. Ale si myslím, že nikdo z nás se prostě nevyhne v tomhle období nějakému prostě nachlazení, ať už prostě většímu, menšímu, nějakému doktorovi. S tím se nedá vlastně jako nic dělat, že jo, se máme nějakou obrany schopnost, máme cokoliv, ale aby jsme něco mohli posilovat, nebo aby jsme s tím mohli něco dělat, tak proto vám teďka ukážeme, co byste s tím mohli dělat vy, konkrétně, když si pořídíte ten produkt. Viď, Míšo? Což je vlastně produkt, jak už jsem říkal, kmínový olej. Momentálně teda na ně skončila akce, ale to vůbec nevadí, v prodeji je pořád, že jo. Ještě tě mám nahodit. Ne, v pohodě, já si to přehodím. Tak jo, nám vlastně skončila akce Energoton a k němu kmínový olej. A abyste věděli, co všechno se s ním dá dělat, že to není jenom produkt, který podporuje náš imunitní systém a nějakým způsobem nám napomáhá od různých viróz a nachlazení. V případě, že už nám nějaká viróza propukne a jakoby cítíme na sobě, že už něco s náma to tělo rozehrává, tak je dobrý si nasadit olej z černého kmínu, protože ten funguje jako přírodní antibiotikum. Egypťani ty ho využívají opravdu na kde co, říkají tomu zlato faraonů a že je na všechno krom smrti, ale opravdu s ním máme zkušenosti, že když si nasadíme olej z černého kmínu, 1 lžičku 4krát denně a zapíjet buď to teplým fytotonikem anebo teplým energotonem, tak se nám tam prohloubí ten účinek toho kmínového oleje. A opravdu nám to zabere velmi rychle a ta viróza, ta chřipka nebo ta angína se nám vůbec nerozjede. Tak jsme vám chtěli přenést ještě informace, na co všechno se takovýhle olej z černého kmínu vlastně vůbec využít dá. Já jsem si teďka zpětně pročítal ty informace a musím říct, že to je celá A4. Že by člověk ani neřekl, že v takovýhle malinký lahvičce může být prostě odpověď na vícero problémů. Je to prostě divný, přitom je to svým způsobem olej, který si můžeme dát do salátu, ale ono to fakt to má hodně svých dobrých vlastností. Kdo z vás viděl prostě naše předešlý videa, tak víte, že už jsme o tom trošičku se zmiňovali, ale v jiném kontextu, to bylo v kontextu alergií, který já hodně trpím, takže na to konto já jsem se začínal používat tohle, což mi obrovsky pomohlo, ale alergie nejsou vůbec všechno, na co to všechno, že jo, to může být. Řekni třeba ty vážnější, Míšo. Hele, vážnější, my jsme vlastně úplně prvotně přišli na olej z černého kmínu, na doporučení našeho grafika Péti, protože tatínek můj řešil nějakou už delší dobu v té době klouby, revmatoidní artritidu a měl obrovské bolesti a obrovské otoky a doktoři mu úplně neuměli pomoct. A u z toho oleje se právě psalo, že je výborný i na revmatoidní artritidu, takže proto to někde náhodou Péťa potkal a nějakým způsobem tu informaci přinesl. Taťka si objednal semínka, vyzkoušel si olej vylisovat jenom sám pro sebe a zabralo mu to na to revma tenkrát opravdu úplně v neskutečném čase, takže 3 dny užíval olej z černého kmínu, 3 kávové lžičky a měl po otokách a měl po bolestech a tenkrát ho teda konzumoval 2 roky, byť teda jsme mu říkali, hele, nejest to pravidelně furt, protože tam je důležitý udělat si takový jakoby vlny. Nic z těch doplňků stravy, krom vitatoniku, vždycky říkám já, tvarou zeleným olejem se dá každý den, ale tadyhle ty věci je vždycky dobrý jíst ve vlnách, protože to tělo si potom na ty doplňky stravy zvykne a neumí si pomáhat samo. No jenomže teďka tento jedl 2 roky v kuse, takže samozřejmě, že to tělo si na to udělalo návyk, takže už mu potom ten olej nefungoval, takže fakt je důležitý tadyhle ten doplněk stravy si nasadit a opravdu 1 lahvičku vykonzumovat, pak si dát pauzu, pak zase konzumovat, pak zase pauzu a prostě s tím zacházet takovýmhle způsobem. Ale ty ohlasy tam potom začaly být docela výrazný a to... Hele, první, co jsem o tom slyšela, pán měl nějaký úraz ošklivej a měl zlomený kůstky, takhle jakoby v tom zápěstí a nějak se mu to nechtělo hojit, tak mu ho manželka objednala, olej z černého kmínu, a on ho začal konzumovat
denně 2 lžičky, ale pán byl obrovsky steklej. To byl nějaký jakoby člověk, kterýho se báli i lidi z vesnice. Že ten, když přišel na úřad, tak prej ženský skákali pod stoly. Že se ho obrovsky báli, že byl fakt takový jako hodně nervní, takový hodně impulzivní. Cholerik. A on začal jíst tadyhle ten olej na ten úraz. Úraz se mu velmi rychle zhojil, ale i se jako celkově vyklidnil. A když mu ten olej došel, tak potom přišel za svojí manželkou, jestli by mu mohla zase objednat ten olej, že už ho nemá asi měsíc a že už zase na sobě cítí, jak přicházejí ty návaly té zlosti a toho steku. Takže je výborný i jako antidepresivum, takový jakoby přírodní antidepresivum, ale i co se týče těch úrazů, tak je výborný zařadit si olej z černého kmínu, protože rychleji se potom ty úrazy hojejí. On umí až o 250% zvýšit nárůst kostní dřeni, takže to je právě super u těch zlomenin a dalších věcí. Ale mám tam ohlasy i od lidí, kteří věděli, že čeká operace, takže si nasadili olej z černého kmínu zavčasu 3 týdny, měsíc před tou operací a že to hojení celkový po té operaci bylo výrazně rychlejší. Kamarád se odsekávali kosti na nohu, já nevím, jak se ty kosti jmenujou, nevím to, ale strašně jakoby bolestivý. Kombinace odsekávání a kosti. Ne, nepříjemný. A ona tenkrát, protože měla zánět močového měchýře, což taky teda, samozřejmě suprová věc na ty záněty, tak si nasadila olej z černého kmínu, aby ji vůbec na tu operaci vzali. Nebo už to měla zajištěný v práci a tak dále, ale nasadila si kmíňák, k tomu teda Phytotonik a když potom po operaci týden pan doktor šel na nějakou vizitu kontrolu, tak byl úplně v šoku, on říká, vy to máte operovaný, ale minimálně měsíc už, ne? To není možné, abyste to měla takhle rychle zhojený, takže opravdu funguje olej z černého kmínu i jako taková pomoc pro tu rychlejší rekonvalescenci po operacích, při úrazech a dalších věcech. A pak je to výborný i na užití zvenku, že pokud máme třeba bolestivý dásně, nebo pokud máme nějaký zánět zubů a podobné věci, tak je výborný si dát olej z černého kmínu na lžičku, přidat si 10 kapek octa, klasického stolního octa, zmíchat spolu dohromady, a to teda taky máme vyzkoušený u mě a u spousty dalších lidí, a potírat tu dáseň tadyhle s tou kombinací a ten zánět se opravdu velice hezky poléčí, pohojí. Ale pozor, pokud ten zánět nějakým způsobem neustupuje, já vždycky říkám, je to dobrý řešení třeba na víkend, když člověk nechce někde lítat po nějakých pohotovostech a já třeba mám ráda svého osobního zubaře, který mě zná a ví, že se bojím, tak se o mě postará tak, abych se nebála. Takže je dobrý. To je pravda vlastně. Když je vždycky po ulici, potká zubaře a zubař jenom, tak co dělají 8, víš čo? Ty jsi zlý. Tak co dělají 3, to je jedno, ne? No, tak já se prostě zubaře bojím. No. Ale je to výborný právě jako taková rychlá pomoc. Ale samozřejmě pokud je nějaký váček nebo něco, tak je potom vždycky dobrý toho zubaře vyhledat a nějakým způsobem se podívat, co se s tím zoubkem děje. Jako nefunguje to tak, že by to spravilo kas třeba, to jako ne, ale ten zánět to vyřešit umí. Tak je dobrý tadyhle tu kombinaci, ten černý kmín, olej z černého kmínu, společně takhle s tím octem, 10 kapek na lžíci, třeba i používat v případě, že má někdo aknózní pleť, vyloženě takovou tu opravdu hodně vředovitou, tak tadyhle ta kombinace umí opravdu hezky hojit ty záněty a řešit ty akutní průšvihy. A co mě ještě překvapilo, že jsem slyšela, to jsem teda přiznám se neviděla, viděla jsem toho hodně, ale tohle to jsem na vlastní oči neviděla, ale slyšela jsem od více lidí, že dávají olej z černého kmínu i vnitřně, jakože konzumujou, ale i zevně v případě bercových vředů. Pokud má někdo bercový vředy, což jsou takové ty otevřené nohy, takže potírat ne přímo do té rány, ale okolo, kol dokola, a ta ranka se jakoby zmenšuje a stahuje, takže je to výborný i na ty bercové vředy. A pak je to suprová věc jako prevence před onkologickými průšvihama, protože snižuje o 50% nárůst nádorových buněk. Je výborný i v případě chemoterapií, protože umí hezky eliminovat ty vedlejší účinky těch chemoterapií, což teda umí taky to tělo pěkně zaneřádit. A pak je výborný, hele, i jako v případě, že už ty onkoprůšvihy jsou, tak on umí takový ty
vnitřní orgány hezky řešit. Já jsem třeba měla zkušenost kamarádky tatínek, ten měl onkologický, ale to bylo opravdu průšvih, ten měl rakoviny, prolezly úplně kompletně všude. Ale dávali jsme tvarok zeleněným olejem, Phytotonik, na podporu té léčby, samozřejmě chodil na chemoterapie, ale po půl roce mu dělali vyšetření, dávali mu teda 2 měsíce života, ale po půl roce vypadal teda krásně, vypadal opravdu skvěle tatínek, ale zjistili mu, že se mu všude všechno stahlo, ale zůstaly mu nějaký zbytečky na nadledvinkách, tak jsme tam přehodili právě olej z černého kmínu, ještě plus. A během dalších 2 měsíců mělo pryč úplně všude všechno, jakoby, co tam být nemělo, co se týče právě těch onkologických průšvihů, takže vždycky doporučuju i v případě, že se řeší nějaký onkologický průšvih, tak zařadit do jídelníčku olej z černého kmínu, právě i jako podpůrnou léčbu právě těch různých rakovinných onemocnění. Nevím, jestli jsme na něco zapomněli, červy jsme zapomněli. A zmije jsme zapomněli. Tak co se bereš ty? Vezmi si ty červy. Ještě bere červy, já beru zmije. Máš červy? Péťo! Jo, takže je to, on je natolik aromatický, že to prostě nechutná jakože červům a různým nějakým bakteriím, který se nám drží různě ve střevech. Ale je teda výborný i na záněty střev, čili Crohnova choroba a další věci. A abych nezapomněla, tak ještě je výborný, ty si ty mi budeš pamatovat, ale je ještě výborný na podporu tvorby mateřského mléka. Takže pokud ženy kojí a nějak si mají pocit, že se jim nedělá dostatečně mateřské mléko, tak olej z černého kmínu by mohl být řešením. A nebo tam ještě něco testí v souvislosti? Nevím. Ne. Ale co jsme neřekli? Ne, dobrý, to bylo asi Dáme odkaz pod video. Jasně, dáme odkaz, můžete si to zjistit. Samozřejmě pak, když se stane, že, ať teda to dořešíme úplně, že někde náhodou potkáte nějakou zmiji, žovku, nebo prostě jenom nějakou babu ošklivou, která vás uštkne, tak na to je právě taky dobrý ten kmíňáček, že jo. Teď, no asi pít ne, ale na to taky asi vnějším způsobem použít, aplikovat. Jet teda asi by bylo dobrý, jakože pozměnit. Napřed si zavolejte tu záchranku, že než vám odemře jedna ruka a tou druhou si to tam na to napatlejte a pak už jenom přijedou z toho řeknou si, děláte srandu, ne? Kde vás kousali, to není ani vidět. Ne, no. To zlehčujeme, ale opravdu, když je to v tom uvedený, tak to prostě musí fungovat, to je jasný. Jestli si z tohohle videa něco vezmete, my budeme jenom rádi. Snažili jsme se to udělat obsahově, zábavnou formou, jak jste si určitě všimli. Snad jsme na nic nezapomněli, kdyby něco samozřejmě odkaz máte. Budeme rádi za komenty, za jakýkoliv lajky a budeme se s váma těšit znova na viděnou. V případě, že máte nějaké své osobní skvělé zkušenosti, tak nám je nezapomeňte napsat pod video, anebo můžete natočit vaše video a dát ho pod naše video. Budeme se moc těšit. Mějte se báječně. Ahoj, ahoj.